Firma Pemex je specialista na antikorozní povrchové úpravy kovů, ocelových konstrukcí, ale i kamenných staveb. Společnost provádí odstranění nečistot, rzy, starých nátěrů a podobně z veškerých povrchů ekologicky nezávadným abrazivem, dále zajistí metalizaci, žárové zinkování, barvení či práškové lakování. Mezi další podnikatelské aktivity patří půjčování lešení, a to jak trubkového, tak i pojízdného hliníkového. Přesvědčte se o našich kvalitách a zavolejte nám Pemex IVP SRO.